Já to chápu. Ale... Ha! Co se lek? Taky se slek, vej? Čeho? Mě jsi se lek, protože já jsem se lek, protože leží frog. Ty se lek taky. Já za to nemůžu adámku. Já jsem se taky lek. Tady je pořád tady výsledky. Kde je tam voda? Když to zabije vypočet. Nebo ne, tamhle máš kameru. Řekněte jméno, Elizabeth Jones, naserte ho, pořádně, logickou hádanku. Hello! Ah! Ah! Já nechci, otevři to! Otevři to, ty debile! Otevři to! Laboné, tě nenávidím! Krtele! Ty krávo. Co krtení, vole. Here? V klidu. Say something. Where are you? What's your favorite scary movie? Krtere. Sedu vám na to. Ty vole, vy jste rozbili dveře. Ty jsi musel vyrazit. Ty jsi musel vyrazit. Ty ještě, že zpátky nasadit, vole. Protože když mi... Čekaj tu. Ty kretén! Já mám na Discordu! Dostávaj server mu to, když jsi mrtvej. To jsme mi udělali radost, kluci. A to mi udělali radost. Ani neví jakou. Takovou radost mi udělali. Co je? Adámku. Adámek, určitě Adámek. Řekni, vidím vás. Vidím vás. No ty... Tě chomuť! Kmeruko, děkuji za... Desítka, jsi pět? Co? No, teď jsem něco slyšel, jakože by to... Já jsem vlastně mířil, deset pět, počkej, já se nesmím. Musíme zůstat... Kluci! Kdybyste se náhodou nudili, paní na mě krkala, teďko momentálně tamhle... Co? To je se mnou, vole. No jdi, jdu. Klidni se. Vodu, pusí ty. Toho nasereš teď. Bo já ji pustím, ukáž. Ty vole kreteni, teď budete všichni pouštět vodu. Pust vodu. Co to je, kurva? Ha, byl tady! Byl tady! Pusti ven! Vezi, vypadne, zavírej ty dveře, kreteni! Já nechci! Uni! Dám a dej F-ko. A má už a uja. No a projdi celou tu místnost. A má už a uja. A proč já, proč já, proč já, proč tě zabírej ty kretery, já tě nenavidím. Já nechci, to jsem já, co pěkně kouří, ne, nechci mě, prosím. Ty jsi nezavřel. Ne, nebudu zabírat. Ne, pojďte. Křítit kluci. Tady jsou, vem si je. Držte houby. Tady jsou. Pojď se pojít. Nechci. Zavři hlubadu. Zavři ty kretení. Zavři ty nebyle. Tady je. Ty vole. Jej. Nech toho, krtejí! Krtejí, zavři!
Bože můj, já se z vás posadu. Já nevím, já ho nevyfotil asi. No, taky asi ne. Haló? Jsem byl, tam jsem nebyl. Asi jo, no. Bububu, ty malá... Jseš blbá. Dole. No co si, už jsem to zapálil, už to hoří. Sestři, už to hoří. Ha! Já se bojím teď otočit. Dobrý, je tam furt? Teď si vás tady všechny pověsím. Těšíte se? Kde jste? Kde to jsem? Kde pak jsi, chlapečku? Kde pak jsi, chlapečku? Haló? Roma! Co děláš, kreténe, proč řvej? Roma! Máslo, vole. Ah, ty pí... Wake up, Marissa. Wake hey. Up. Jú, konečně nějaký zrušo. Jasný. Ah! Ty krávo. Teknore, ty kreténe. Pět měsíců. Teknore, jinak děkuju, promiň, já se omlouvám, promiň. Ale jsi špatný, kurva. Ticho už. Kurva, to není dobrý, tohle není dobrý. Já! Co nám dělá ten smrad zase? Sereš mi jako, že mě pronásleduješ, víš to? Ha! Ty debila jeden. Já jsem řekl jeho jméno. Tak to... Tak mu řekni něco ostrýho, třeba že má hnusnou školu nebo něco. Všechno je to, ten čajíček, všechno na dvojce, přidej. No, nula. Nula, tak myslím, že, já deset. No vidíš, fóry s maminkou vždycky zabírají. Zhyň, co tady, zhyň. Já vím, a co mám dělat? Mě tady cvakne, vole. Hello? Kdo zas? Pětka! Pětka, dvůdí. Pětka. Ten zhasla řekla mi, hej.
Co? No říkáš přesto. No protože jsme to měli na pětce. Víte, že jste kr... Vrať se jí hned. Kam si myslíš, že jdeš, jako? Stejně na prasátku má pro tebe dárek. Pojď. Chtěla jsi jít na vláček? Stejně na prasátku, pomyslí si tě na háček. Žádný vláček nebude. No krásný. Kde mám nastavit šum? Jdu si pro vás. Stejně na prasátku.